Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Žáci střední školy zemědělské a potravinářské v Klatovech mají možnost účastnit se nejrůznějších kurzů. Mezi ně patří i výuka míchání drinků. Žáci oboru kuchař-číšník a gastronomie získali nové dovednosti během týdenního barmanského kurzu. Studenti a žáci školy v něm byli jedni z nejlepších, projevili to jak v praktických zkouškách, tak i při teoretickém výstupu. Celý kurz byl velice intenzivní, pracovali jsme od rána od 8 hodin do pozdních odpoledních hodin, takže bylo to celkem vyčerpávající. Naučili jsme se penzum teoretických znalostí, celého zboží znalectví, celého spektra lihovin, vín a podobného sortimentu a pochopitelně to bylo hodně zaměřené na práci a na praxi za barem, práci s kolegou, tak aby si uměli vyhovět a uměli pracovat v profesionálním baru, což po dnešku už mohou, protože za chvíli obdrží certifikát s mezinárodní platností, který opravňuje k práci za barem a k zvyšování další kvalifikace. Tento certifikát si každý převzal při závěrečném dni. Ještě jednou mi tedy dovolte vám všem upřímně poděkovat za hezký týden u vás tady na škole, který jsem tady strávil. Rád se sem vracím, je to tady vždycky prýma a vy jste jenom dokázali, že jste se správné hlídně a doufám, že vás to taky bavilo a těšilo, alespoň si krátcí každý den to tak bylo znát. Doufám, že si odnesete opravdu to, co tady bylo řečeno, ať už vědomosti, dovednosti, že to uplatníte ve své práci budoucí, že se stanete odborníky a že nás možná někdy i obsloužíte za barem, když já tam teda nechodím, ale vás bych to udělal, teda víme, že... Tímto krokem si studenti a žáci školy zvýšili kvalifikaci do tohoto dynamicky se rozvíjející oboru, jakým nápojová gastronomie je, a budu se na ně těšit v navazujícím kurzu barista, který zde na škole proběhne v dubnu a tuto školu provoní kávou. Na tomto místě bych rád poděkoval vedení školy, v první řadě panu řediteli, který se již léta stará a zajímá i o věci nad rámec osnovy školy, a to právě barmanský baristický kurz je, a díky tomu mají žáci a studenti možnost rozšíření své kvalifikace i do tohoto oboru. Není to běžné na všech školách, to tak skutečně není, tady to je. A naše spolupráce je dlouhodobějšího charakteru a z obou stran je pozitivní, takže rád bych tímto poděkoval i škole, vedení školy, samozřejmě učitelům a celému pedagogickému sboru. Děkujeme. Zemědělka jede! Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. To, co bych tak asi vzkázal divákům televize Film Pro. No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.